jsem ráda, že to říkáš. Se stala šťastná událost. V prosinci se mojí dceři Elišce, kterou mám s Petrem, narodila dcera, holčička Julie. Další Jandovka, další Jandovička, Jandovíc. A tím pádem Alice je babička, já jsem zase babička a Marta už je po několikáté tetička. Jdeme nakoupit výbavečku. Co je neuvěřitelné, že jakmile dostanete do ruky miminko, a to je samozřejmě, už jsem chtěla říct, že to je mrtvý miminko, ale to je prostě miminko takhle jako panenku. Ani jedno není okamžitě, Julie. Okamžitě mě začnou houpat boky. Hmm. Jak se na to prostě zvyká, dělám takovou tu osmičku s bokama. Ale když ty vzpomínky, člověk je třeba v nákupáku a má nákupní košík, ale stejně s ním furt dělá takhle, aby to miminko jako aby se nebrčelo. Takže já mám Karla teďko v ruce. Tady to je Tonda. Jsem zapomněla jméno. A tady to je Mateo. To je náš Tonda. Mateo. To je teda panenka naše z domu, jsou nepůjčená. To si moje dcera přála na Vánoce. Takže a Mateo fakt vypadá úplně nějaký Mateo je reborn panenka, ručně malovaná, kterou nadšenci vyrábějí. Počkej, má asi 3,5 kilo. Vy jste s tím měli nějaký problém, jestli říkala, vyrábějí. S tím se nedá nikam chodit, protože všichni koukají a všichni se dívají jako skrz prsty, když člověk to takhle nese. Jo, nebo takhle nese, nebo za ruku nese. Nebo dělá třeba, já nevím, pojď, půjdeme ťapat. No. A co, táta dostane nějakého sprďáka od lidí? Jo, ve škole, že je málo oblečená. Že jí bude zima. No a teďka co potřebujeme, holky? Co jste potřebovali vy, když jste byli maminky? Takhle, první, co potřebujeme, je věřit vědět, jak to miminko pořádně držet. Ano. Tak vy to máte v tady tý poloze. Tohle tady nekoupíš. To nevadí, ale jak se na mě Karel usmívá. On se na mě zamiloval, Karlíku. Já jsem dneska chtěla mít i chlapečka, teda holčičku a pak chlapečka. Já jsem držela Marušku vždycky takovým tím, tak když se ho držíš, když držíš to miminko, ano, tak jenom takhle přehodíš. Tygřík. A tak, když má prdíky, pamatujete si? A tady takhle jsem dělala všecko s Maruškou. Tak na tygříka, jdeme Tondo na tygříka. Já jsem chodila a jdeme vybírat. Do klubička. A když máme v tygříkovi, tak máme jednu ruku volnou a můžeme zkoušet takhle všecko možný, co tady mají. Pojďme si říct. Tak maximálně do 3 kil, ale ne. Já mám tady sval právě na levý ruce, mám ještě furt ten sval obrovský. Furt bicák, viď? Holky, když jste si tenkrát vybírali kočáry, tak ty jsi měla vlastně poměr, že ty jsi žádnou možnost vybírání neměla. Eliška před 30 lety měla kočárek, takový ten hranatej po Martě a přijeli k nás tenkrát točit ze story a říkali, nemáte nějaký modernější, to vypadá tak divně a nám to vůbec nedošlo, nám to tam stačilo. No taky proč by měl mít člověk každému dítěti nový kočár, a něho vyhodí po půl roce. Tak my jsme byli na vesnici, no tak právě, to bylo jedno. Ale teď je takových druhů, že nevíte co dřív. A barev. Jako, a barev a všeho. Tak ale Alice je čerstvá maminka. Tak no, úplně čerstvá. Počkej, já jsem nejčerstvější, ne? Z nás tří. Já mám nejmladší dítě z nás. Aha, jo. No tak pardon. A když jsem měla narodit Maruška, tak my jsme samozřejmě kupovali kočárek taky na poslední chvíli, že jo, protože jsme Češi strašně pověrčiví. A já jsem chtěla jenom nějaký hezký robustní, vlastně mi to bylo docela jedno, viděla jsem nějaký takový trošku barevný, teda vím, že byl tmavě modrý, ale měl na sobě nějaký červeno-bílý, tak nevím, jestli tečky nebo kostičky, a že to byla taková ta trojkombinace. To tenkrát strašně frčila, aby člověk měl trojkombinaci, protože jsem to trojkombinaci skoro nepoužila, protože jsem si pak stejně koupila úplně jinou autosedačku, jo, takže. Ale teďko to už jako o 10 let později vlastně a všechno je úplně jinak vymazlenější. Záleželo by vám na barvě, kdyby se teďko vybírali kočáry? Já určitě neutrálku bych dala, i když je to holčička nebo chlapeček, tak bych nekupovala růžový nebo modrý. Hmm. Já ne, já jsem přesně věděla, jaký kočárek chci, já jsem ho měla vyhlídnutý už dávno. Takže já jsem šla na jistotu a když jsem dělala, že to holka, tak samozřejmě do barvy. Já jsem měla růžovou hnědý. Já jsem dělala vlastně pískovo hnědej a on nějak nebyl. Hmm. Takže jsem pak měla růžovou hnědej. Ale u toho kočárku je super, že pak člověk dokoupí jenom korbu nebo ten spodek a měl ho zase jinak barevný. Hmm. Jo, tak, ale nebylo to potřeba, protože druhá byla holka. A ty jsi měla stejný. Já jsem měla tmavě modrý s červeno-bílým, ale teď, když na to koukám, mě se třeba hrozně právě taky ty pískový barvy, ale třeba já miluju zelenou, teď tady hledám nějaké zelené. Zelený jsou krásný. Takový to
taková kaky zelená. Ale, prostě. Myslím, ale tahle růžová všechny, je taky hezká. Že všechny ty kočárky mají v různých barvách, takže budou určitě na nějakou objednávku. Takže... A samozřejmě to musí mít kočárek, holky. Slou kolečka. No ano, kolečka, ale hele, něco podobného jako je tohle. Protože já tam miminko na chvilku odložím a nebojte se, není to živý miminko, takže... Na něm je to i vidět. Tady pohoví, tak. Něco, co, do čeho taky člověk může strčit ruce a prostě jede a může sněžit, pršet, opět jedno. A tady to náhodou je docela dobrý, že to je veliký, že tam třeba může být schovaný i mobil nebo něco. Mně se víc líbí tohle, jakože dvě rukavičky, takhle se to nacvakne na sukáč. Takhle. Yeah. Jasně, že prostě taky jako by do nich jenom vjedeš. Je. To jsou i parádní. Co? Jsou mně parádní. Se líbí, když to má ale držák tonda, na kafe. Ale Tonda se škrčí. Mně se líbí, když to má držák na kafe. Jako takhle u toho ten držák. To je zásadní doplněk kočárku. Je. Tak tyhle rukavice berem, protože teď všude je zima. Takhle teploučko. A samozřejmě umělá kožešina, že jo? Jo. Není pravá. Tady jsou ty fusaky. A mně se líbí třeba tady k těm rukavicím nějakej. Třeba takovej, nebo takovej. No to aby... spíš tenhle. Tenhle, aby to ladilo. No k těm rukavicím určitě. To je úplně stejný. Tak. Když je zima, tak to rozepneš a uděláš se z toho kabát, prosím. Co? Počkej. Dík. No ty jsi ale rožismátej malejší kula. Tak je. Rožismátej malejší kula, že vzjeme. Se dolku dáme tripo, takhle si tě vezmu, ty můj eskimáku. Líbí se ti to? Tak mu to plíčkovi, takhle mu to můžeš ještě, kdyby sněžilo. No. Sás, já ho chci na kojit a vy mě filmujete. Ten má sílu. To je tah na branku. Ten tě vycucne na jeden že zátah. Už tu panenku nepustí. Počkej, Marto, to nemůžeš. To nemůžeš. Je tam. Je tam. Karle, jsi v boho. Důležitý je správná převalovací taška. Tam se toho hodně vejde. Tady jich je zase. Tady jich je na výběr spoustu. A co je úplně super, co já jsem měla, toho kamarádka přiváží z Austrálie, to bylo vlastně jenom přivalovací podložka, která se složila a měla dvě kapsy z každé strany. A v jednom jsem měla pleny a v druhém vlhčený ubrousky, takže jsem vlastně vždycky jenom vzala ten přebalovák a šla, že není potřeba tahat tu tašku, což je úplně super. A já jsem to měla na tvoji radu, ale tady jako jsem se otevřela tady třeba mami bag, to mě přišlo jako strašně obrovský. Je to obrovský. To je do porodnice spíš. Aha. To je spíš do porodnice. Možný, ale hele, pozor, co jsem tady našla. To vypadá tak jak... No jo, ale to bylo jako celý a tady byly ty kapsy. Víš, co myslím? Jo, máš pravdu. A ono se, a pak se to celý zabalilo. A vlastně si zbrala jenom to. To je nejlepší vychytávka, co a třeba to je mimi bag. Třeba se do toho dá to dítě. Tak zjistíme, jestli to, co Alice říká, mají. A teď zkusíme, prosím vás, je to panenka, jo? Takhle my s dětma nezacházíme. Ne, hlavička naposled. No. No to je lepší než kočárek. Vidíš, a Karel už má tašku. A víte, to je důležitý, že se furt směje. On se furt směje. No, já bych chtěla říct jednu věc, že my jsme ze začátku používali to před těma 30 lety, se takhle dělalo, ty klasické pleny jsme dávali a Petr Janda koupil mandl a každý den mandloval se říká, pleny. Takhle my jsme měli začátky, to vy už jste nemuseli, viď? Ne, to my jsme nemuseli a říkal, že si pak ty papírové pleny házela do krbu. To si nepamatuju. A úplně na mrtvici z toho. To jsem zapomněla všechno. Ekologické okénko. Já nevím, že ten manžel si vždycky pamatuje to blbý. No ale tady teď, jaký mají krásný pleny, barevný, různý. To samozřejmě, pleny se teď dává, že jo, pod hlavičku, když dítě blinká, všechno, to se používá furt. Já jsem měla takový ty maslinový, přesně takový podobný. Byly moc krásné. Teď mají takový výběr, já bych hned rodila. Já taky. Ale viděli jsi ty vaničky, holky? Tak. Já mám takovou typickou ošklivou vaničku,
protože žádný krásný designový nebyly. A tamhle vidím a to vypadá prostě, to by se člověk dal do designového bytu klidně do obejváku. A když bychom se pořídili ještě dítě? Já mám tady. Jako dohromady? No, jakože bychom... Já bych vám ho nepočula. Já si myslela, že miminko budu koupat ve velký vaně, jenom napustím málo vody. A když jsem viděla to moje miminko, ani ne 3 kilový a tu vanu, říká, tyjo, tam bude tolik vody, že to bude hned studený. A koupal Petr? Koupal, takže z porodnice jsme jeli kupovat vaničku. Tak? Elišku taky koupal. Koupal. On je tak usměvavej, ale pokakal se nám Karlíček. Fuj. A má smrdlavou pipinku, ne. Má smrdlavej zadeček a tak se může dát, to jsme třeba neměli tohle. Taková ta malinká vanička. Ale abych pravdu řekla, holky, já nevím jak vy, ale my jsme takovou vaničku podobnou měli. Ale já jsem Marušku umývala, prostě, že jsem se s ní sprchovala já třeba. A když měla špinavý zadek, tak normálně pod vodu. Jo, to já taky. Stála, až pak byla trošku malinko větší. No, když byla větší, samozřejmě. No, ale jakože jsou skládací, to jsou takový, jakože vlastně, si, když máš malej byt nebo malej prostor, tak si to složíš, anebo cestovní vaničky, vaniček, která hromada, hromada. Jo, já tě dám na chvilku do strany. To mě zajímá teda. No, to je právě to, super. To i vypustíš. To se asi nějak... Ne, nedá. Ne, to nějak se... Tady to má měkký, určitě se to dá složit. No, určitě. Já jsem měla kus kuchyňský desky přes vanu a na tom jsem měla tu vaničku. A pak přebalová. Hele. No jo. My jsme měli vaničku rovnou s pultem. To je co? To je super. No, a to můžeš možná použít, když máš úplně novorozence, jenom tohle. To je super. Super. Tak to se rozložíme a to berem. Berem nějakou, teda berem nějakou. Vanička je důležitá, bez tí to nejde. Oh. Čemu všemu se používá hlava? Karličku. Všechno existuje, to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelný. Ale co já teda miluju a co já bych chtěla pro sebe? Takže pokud mi chcete dát dárek, prosím vás. Hnízdečko. Já chci tohle. Jo, to je byla super cool šála. Bez postýlky by to nešlo, takže postýlka je důležitá, tady jich mají tolik, že to se asi zeptáme paní Renaty, kterou by nám poradila. Mně se líbí i tato, že má kolečka, to je taková zajímavá. Tam už nějaký miminko spí, tak Tondo, musíte se, jo, takhle dvě děti. Ramínko dáme pryč. Hele, Karlík se potřebuje odkrknout, tak já se omlouvám, že ho tady takhle. Tohle je nádherná vzpomínka na to, když miminko bylo miminko, protože můžete obtisknout ručičku nebo nožičku a dát si to buď jako obrázek, nebo si to někam vystavit, nebo dárek babičce, nebo dědečkovi, nebo někomu z rodiny. A hodně se preferují ty hnízdečka pro miminka, jakože aby byly zahnízděný jako v bříšku maminky. Používali jste to? Ne, za nás to nebylo. Za mě taky ne. Ale oni tady je říkaj, takový hnízdečko třeba. Že právě ty miminka, když nemají prostor kolem sebe a narážejí do prostoru, tak se bojí a jsou z toho nervózní. No. Takže ono jim to simuluje vlastně omezený prostor v té děloze a měly by být spokojenější. Možná proto Rosalie pořád tak ječela, když byla mimina. No, ona je to prej uklidňuje. Takže jsou různý druhy takovýchhle hnízdeček. Ještě jim tam jako takhle zabalíte do té zavinovačky a někde i doporučujou péřový peřinky, že se do toho tak jako propadnou. To jsou různý názory, protože se některý miminka blinkají, že jo, nebo tak, tak některý maminky to chtějí čistý v té postýlce a někdo má rád ty hnízdečka. A ty hnízdečka se můžou dát do obyváku, na sedačku nebo tak, když ta maminka vaří nebo tak. A super. Nebo takový hnízdečka můžete použít jako šálu třeba. Já když byla Maruška malinká, tak jsem jí nakoupila šatičky různě se sukínkama a pak je neměla nikdy na sobě, protože jsem se bála, že jí to tady bude tlačit. Takže vlastně Maruška celé dětství nosila takovýhle věci na sobě. Aby to nemělo žádný šéf, aby to netlačilo. A to bylo vzácný, když se sehnali takovýhle jakoby dupačky, kde vlastně přebalíte a zase zapnete. To je a co tím chceme říct? Už jsme staré bréci.
Jako, mluvte, ty měla. No, jsi babička? No, moje holky měly všechny tyhle. No, to ale jako já ne, jako když jsem byla. No, jako ty hračky, to je úplně, já bych koupila všechno, to je úplně nádhera, to nevíte co dřív, no. Tak to miminko to tak ještě nevnímá, tak spíš takový to nadpostýlky, nějaký tyhle ty, co hrajou, nebo tak drnka jako štěrchátka, no ale z hraček si tady teda vyberem určitě. A co jsou super hračky? A trošku teda pro starší děti, ale vydržím to hrozně dlouho, jsou různý udělátka do vany, který mají čerpadlo. Jo! A ono to natáhne tu vodu z vany jako vodu, jako kohoutek. Tohleto. Za nás, teda když moje děti byly malí, tak bylo tohle. A já to měla vlastně taky. A to milovali. I tady to stříkací. Z toho teče voda a pak se to různě převrací. Ano, a přesně. Super. A koukám, že toho už mají spoustu. Tohle je dobrý. Bavilo i mě, ty jo. Tady se vyblbnem. Ale mně se líbí takovýhle, hele, skvěle, co to udělá, jo. To je skoro jak sexuální hračka, počkej. No, skoro. Vybráte. Dávejte to. Je, ale hele, jaký mají krásný teďka na to, až bude větší teda. Co je teď geniální, jsou monitory dechu a chůvičky, což za mě moc nebylo. Za vás asi už jo. Za nás jo. A to teda bez toho určitě to nejde. Jo? Hmm. Takže chůvičky a monitory dechu, to je geniální věc. A já jsem dokonce měla chůvičku nebo monitor dechu, který se zacváknul za plínku mimo postýlku, což bylo úplně super. Já to jsem měla taky. Jsem měla od vás. Mají i ponožtičky na nožičky, jako monitor dechu, na ručičky. Teď je to úplně fakt vychytaný. A nebo na postýlku jsou to různé desky, anebo různě je to udělané, že vám to prostě hlídá, jak to miminko dýchá a když se něco třeba stane, nebo když to miminko zvednete a zapomenete to vypnout, tak to začne hrozně houkat, což je geniální. Já jsem teda milovala, už nevím, co, jakou jsem měla, ale já jsem měla kameru na Marušku a přišlo mi to strašně super. Jako některé maminky říkají, že jsem možná to trošku až přeháněla, jo, ale já jsem prostě se ráda občas podívala, jako jak spinka, jestli je na boku nebo tak. Takže to jim je super. I tenkrát a určitě teď už jsou vymakanější, jsou aplikace, že dáte třeba iPad do postýlky chůvička. A máte telefon a máte takhle chůvičku. No. Chůvička 3D, to jsem na dovolených. Tak se vaříte, někde se povídáte a koukáte se na obrazovku, jak to miminko spinká nebo brebentí nebo tak. Tohle je úplně geniální, tohle berem. Jo? Mm. To je krásný ostrý obraz. Mm. To vypadá jako já, když jsem byla malá. A ty jsi to takhle nespala prej vůbec. Ale to jsi prej pořád byla vzhůru. No, protože jsem prostě, jak se tomu říká? Ty jsi si trénovala hlas. Ano. No, počkej, že jsem nespala neznamená, že jsem brečela, ne? Myslím, že jo. Určitě ne. Taky berem. Kelínky tyhle ty, úžasný. Na mlíko mateřský, do dneška dětem je nejstarší 14 a používám to na jídlo, balím jim to sebou. To jsou šroubové. Já jsem se bála, že je 14 a že ještě furt pije to mlíko, co jste skladovala. Že to měla zmrazáku do dneška. Je fakt, že já mám 3 takovýhle ještě, nebo 2, a že jako na jídlo do lednice, nebo na nějaký omáčky, co ti zbydou. Fakt super. Že to je perfektní. Jinak dudlíky, jo, tak tady si to vzpomínám na Marušku, že jsme měli přesně s Mickey Mousem dudlíčky a dokonce i takový, který svítili ve tmě. A to jsou, myslím, tyhle, ty nejsem si jistá. A takhle to prostě svítilo a bylo to úplně jako, to jsou moje vzpomínky. Nebo sterilizátor do mikrovlnky. Mám tenhle. Musí mít mini. Tak ber taky. Mini mít musí. Ta bude mít radost, Eliška zná, že tam přitáhnem hodně dudlíčku. Oni tady ty dudlíky, oni jsou totiž rozdílný dudlíky. Oni jsou takový ty vypouklý, anebo jsou ty sploštěný. A to je lepší, že jo, ty sploštěný. Oni už jsou patro. Asi všechny. A jsou úplně na miminka, jo. Potom jak rostou, tak jsou to, větší. Co to miminko preferuje, jestli silikon, gumu, kulatý, sploštělý? No prej jsou oblíbený tyhle. To víte, je to tak, a to si pamatuju i já, jak se dělají vždycky ty rodiče předsevzetí, co jako nebudou dělat a jak to budou dělat. Pak se to miminko narodí a všechno je jinak. Já co si pamatuju, tak za mě byly odsávačky jenom ruční. Já jsem furt jenom odsávala, kojila, odsávala a dávala jsem mlíko nedonošeným dětem v Podolí, v porodnici. No, já jsem měla strašně mlíka. A teď jsou geniální ty elektrický, že jo, ty odsávačky. To je úplně geniální, že to zapneš a ono to jede samo. To už vy jste zažili.
to je skvělý. Bez toho jsem nežila první 6 týdnů. Jako opravdu ne, jsem odsávala ještě mimo kojení mezi. Já jsem taky odsávala, jsem měla strašně mlíka. A jednou jsme jeli, to Maruš už bylo trošku víc, jeli jsme na hory. A já si pamatuju, jak jsem seděla v autě, Míra řídil a já měla dvě ty odsávačky. A odsávala jsem při tom řízení s obou prsou a někdy jsem mi to jako i rychle odmontovala, dala, že jo, na to dudlík, dala jsem mi to dozadu a jela jsem dál, že jsem měla tolik mlíka, já jsem taky měla strašně mlíka. A já si pamatuju, jak se mi porouchala ta odsávačka. A Petr ráno, asi v 6:30 jsem ho vyhnala, že musí do obchodu koupit novou tu odsávačku, že já měla tolik mlíka, já jsem trpěla jak zvíře. To bolelo strašně. Tvrdý. Pak jsi tam měla šláčku. Až v 9. Udák. Chudák 2,5 hodiny čekal. On se s náma užil s matkama, ale tak bez odsávačky to v dnešní době nejde, takže to berem tak. Vlada, že by odsál sám. Fotografie, můj první. Můžka tady nám podlože, aby se pohoupal. Babičky, tetičky a i pro maminku chceme nosítko. To je podle mě geniální věc. Akorát nevíme, jaký tak pro takový miminko a který je nejlepší a jak se to vůbec jako dělá. Je to, protože je spousta odpůrců nosítek a my jsme tady vybrali jedno, který opravdu je udělaný jak vlastně? Ono je důležitý vybrat nosítko, které je správné a které je ergonomicky správné, aby jsme neničili ty kyčle, že jo? Přesně tak. Takže já jsem vybrala Ergo Baby, vlastně Ergo Baby má i v názvu, že ergonomické, a já ho mám i hrozně ráda, protože důležité je, aby jsme nepořídili prostě takové to takzvané visítko, jak tam ty děti prostě visejí, ale musí to být nosítko a musí tam být to miminko prostě ergonomicky správně, což je, že musí mít nožičky ve tvaru M, to je takový pomocník. Aby byly kulatý záda. Ano, a nožičky prostě byly v tomhletom tvaru. A my si to ukážeme, Karla tady máme, mně stačí vědět, kolik to děťátko měří a podle toho já to mám našitý přímo na tom nosítku, nemusím to lovit někde v návodech a tak, takže vím, kolik měří děťátko a podle toho si jednoduše nastavím tu pozici tak, aby to děťátko tam bylo správně. Jo, takže my tam budeme teďko zkoušet toho Karla našeho, ten je ještě mrňavej, takže dám vlastně tyhle ty sucháče na první pozici. Oblíkání toho je jako velmi jednoduchý. Takhle si obleču. Někdy si to vždycky oblíkáme, třeba když jsme sami, tak jako pod prdu. Tam je ještě pojistka jedna, ještě pardon, já do toho ještě tady vstoupím. Tady je vlastně ještě pojistka, takový očko, kdyby náhodou, takže tady provleču, zapnu a teď se to vlastně tady utáhne tak, aby to bylo správně na těch bedrech. Já bych třeba potřebovala to nosítko nosit pořád, aby jsem se narovnávala. Tak a teď se dá takhle ničo. Tak super. Jednoduše zvedne a provlíkne se vlastně jenom tady do toho. Ano. Tak se ukáž, Marti. Jsi doma sama, nemá ti kdo pomoct. Je to tam. Je to tam. Jo, a ještě se to ještě tak pak může stáhnout. A to tak, tak. To je skvělý. Tady je vlastně ještě možnost mít vlastně tak, když nedrží ještě hlavičku, tak vlastně tady je vlastně ta výstuha. Když už bude potom čučet děťátko, tak ho vlastně takhle ohrnu, ten kšiltík tady, a už může koukat. A od kolika týdnů nebo měsíců? To nosítko, oni uvádí, že jako od narození, je tam 3,20 kg, myslím, ale já si myslím, že to nosítko je tak jako vhodný třeba po 6 nedělí. Já mám třeba radši jako v šátek úplně pro novorozence, ale každý na to určitě bude mít nějaký svůj jako názor. Já mám prostě tak, že nejdřív v šátek, on je takový přizpůsobivější, a to nosítko si myslím, že vždycky je přijít nejlepší vyzkoušet i s tím miminkem klidně. A potom 6 nedělí si myslím, no. Tady, jo, když usne, tak mu uděláme intimčo tady. A potom, že ty lidi nediskotéku, protože můžete dělat třeba do fitka, cvičit, nebo na balezní hodiny. A tady je právě důležitý, že vlastně ty nožičky, tady ještě trošku poštelujeme.
No, takhle, aby to tam bylo vidět, že to je v tom M-ku. On tam není moc vidět, co? Na Karlovi. A tatínek může jít na pivo, takhle si ho odložit. A dá se to vlastně i na záda, že jo? Může se dát na bok a může se dát i na záda a nosnost má 20 kilo. Říkám to dobře? 20 kilo. Tak můžeš tam ještě na růstku? Ano, 20 kilo. Skoro. Ahoj, jak se ti tam sedí? A já si myslím, že do 20 nikdo takhle nenosí. Teď jedna otázka na vás. Co si myslíte vy o nosítkách? Ano nebo ne? A nebo někde mezi? Těšíme se tady do komentářů na vaše odpovědi. A já se jdu trošičku projít s Karlem. Čau! Renato, my jsme si vybrali tuhle postýlku, ale to, že se nám líbí, neznamená, že je dobrá. Tak je dobrá, je to dobrá volba. Myslím, že jste si dobře vybrali. Je krásná a je i praktická. Vlastně se dá použít od narození v této verzi mini a pak se dá vlastně rozšířit na klasickou 120x60 a pak se dá ještě z toho vyndat ten bok, takže je to jako rostoucí postýlka. To vlastně Stoke je skandinávská značka a oni vlastně to je vůbec jako první oválná postýlka, která kdy byla. Znám a miluju tady tu. Že jo? No. My jsme měli všechny tady ty výrobky, ještě vlastně ty židlávedou. Trip Trap teď měla 50 let. Cože? Narozeniny. A Trip Trap je rostoucí židlička, která se dá vlastně využít od narození. Takže já si můžu vlastně nejdřív tu židličku použít úplně pro tohleto mimísko s novorozeneckým setem. Pak, když mi děťátko začne sedět, tak ho šoupnu tady do babysetu, tam mi může krásně jít, může si všude patlat a tak dál. A pak to dám úplně pryč a vlastně mám z toho klasickou židli, která mi vydrží do dospělosti. Má to nosnost asi 120 kg nebo kolik. A vlastně důležitý u té židličky je, že zase je ergonomicky správně. Takže já si ji vždycky nastavím tak, aby to dítě mělo správnou polohu a dobře tam sedělo a neničilo si záda a tak dál. No takže to má 50 let, jo. No, jako, to, že já jsem to neměla, to, že jsem to nevěděla. Jsem před 30 lety rodila. A ty už máš víc než 50, ne? No já jo, ale před 30 lety jsem měla dítě a nějak jsem o tom nevěděla. Tak to určitě berem, že jo, to určitě. Stopro. Jako geniální věc. Já říkám, že to je nejlepší židlička na světě, ano. Ale zase jako nechci, aby to znělo nějak na prměně. Klidně, tady to můžem klidně říct. A postýlku berem taky. Takový kočárek a autosedačky, co byste nám doporučila? Já určitě doporučím přijít vyzkoušet. Já si myslím, že to je úplně nejzásadnější při tom výběru toho kočáru, protože každému padne něco jiného do ruky. Takže určitě samozřejmě každý má jiný vkus, takže každému se líbí něco jiného, takže musí se to líbit, že jo, to je docela důležitý. A pak jako, no tady se dá rovnou dvě. A pak opravdu prostě vzít si to do ruky, pojezdit si s tím. My tady máme tyhle právě Mimča, který vlastně váží, já nevím, to má třeba 3,5 kg a vy se s ním můžete projet, to ještě budeme testovat tady. A vyberete si, co vám opravdu nejvíc jako padne. A samozřejmě záleží na tom, pardon, kde budete jezdit, jo? Jestli chcete terén, jestli s tím chcete běhat, nebo co s tím budete všechno jako dělat. Těch možností je strašně moc. A pořád platí, aby byl lehký a skladný? No právě, to všichni by chtěli, aby byl lehký, skladný, ale přitom do terénu. A to neexistuje. Renato, a co říkáte na to? Já jsem zjistila, že v některých rodinách mají třeba 3 kočárky. No, to je ideál. To je ideál. Já myslím, že 3 kočáry je ideál. Přesně to, jak je to, že chceme lehký, skladný a do terénu, tak to prostě nejde všechno skloubit do jednoho. Takže ideální je vzít si nějaký takový ten svůj načerčený, krásný kočárek s tou hlubokou korbičkou. Pak samozřejmě, když někdo jakože aktivní a chce sportovat a chodit do přírody, tak je dobrý na to mít zase kočár, který má obrovský kola, je masivnější, mohutnější, odpružený, tak má třeba ruční brzdu a tak, takže prostě jako na ten sport jsou zase určený jiný kočáry. No a pak už budeme chtít zase, když už začne děťátko cupitat, tak už zase budeme chtít, aby to bylo právě co nejvíc lehký a co nejvíc skladný, ať to takhle složím jednou rukou. Ty golfový hole nějaký. Přesně tak. No, takže ideální 3 kočáry. No tak na 2. Kočárky asi konkrétně přijdem příště. My se tady jenom teď tak jako porozhlídneme. A autosedačky, těch je taky spousta taky, druhů. Nevíme, taky, nevíme taky, která je nejlepší. Další důležitá věc, autosedačka. To teda fakt nevím, kterou vybrat tady z těch hromad značek a výběru. Takže Renato.
Je toho moc, ale a přesně jak zněla ještě otázka, jaká jako nejlepší, tak se na to jako nedá moc odpovědět, protože vlastně pro každého je nejlepší něco jiného. Takže na prvním místě samozřejmě u autosračky je bezpečnost, takže musí být samozřejmě bezpečná a musí pak odpovídat tomu výběru, pro jakou kategorii, pro jaký děťátko to vybírám. Takže je vlastně takzvané vajíčko, takže autosračka od narození zhruba do 13 kg, pak je další kategorie, která je vlastně do 105 cm, což je zhruba tak 3-4 roky a pak už je poslední kategorie, kde je do 150 cm a to je poslední vlastně sedačka, kterou budete používat. A je lepší sedačka, s Isofixem? S tou základnou. Víceméně teď už jako ty Isofixy jsou standardem jako v autech, takže ten Isofix je perfektní v tom, že vám používá v té manipulaci, když se třeba bavíme konkrétně teď tady pro u vajíčka, tak vlastně vy nemusíte poutat to vajíčko tím pásem pokaždý, ale jenom přijdete, cvaknete a jdete. A je vlastně lepší určitě v tom, že nejenom, že to je pohodlnější, ale je tam menší riziko toho, že to špatně připoutá, protože někdy jako tam se dělají takový různý... Vlastně nemá ani ten pás vlastně přes nožičky. No, nemá. Ono je připoutaný v tom, že jo. No, ale když nemáš Isofix a máš na páse, tak ten hlavní pás jde, tak jde vlastně přes tu sedačku. No. A co je strašně důležitý, je mít zpětný zrcátko pro miminko a u sebe mít vlastně na zrcátku, aby se to propojilo, protože chceme vidět, co to miminko vzadu dělá, když třeba řídí jenom maminka nebo tatínek, když je sám. A není s tím žádný dospělý vzadu, že jo? Přesně. A další věc je vlastně, že je povinnost vozit děťátko do 15 měsíců proti směru. Jo, takže to se musí a vlastně k tomu je právě tady to zrcátko úplně geniální. To tam visí vzadu vlastně a to dítě si může taky řídit. Nebo se na sebe koukat. To jako volant je bezkonkurenčně nejlepší hračka do auta. To je prostě hrozná věda, to není jen tak takhle, jo. Protože ještě ke všemu teď existují ty Isofixové základny tak, že vlastně můžete s tou základnou pokračovat i pro tu další kategorii. Jo, takže já vlastně teď mám základnu, kterou si koupím pro vajíčko, jo. Já vlastně mám tu bázi, která je otáčecí, takže super, já se tam to dítě nandám takhle, takhle. Ale teď, když ho chci vyndat, tak tahle ještě ke všemu umí se takhle vyšoupnout. Aby jsem se nebouchala jako do hlavy. To je prostě super. To je fakt jako moc věcí, no. A ještě jsem předtím viděla, že se to dá jako takhle, že... Jo, ještě když chce spinkat, tak se takhle napoluje. Každý může vybrat vlastně, co je mu libo. Protože pro někoho třeba polohování není důležitý, pro někoho je důležitý. Teď jsou různý váhy. Jo, tady ta třeba je, že já přijdu do auta, takhle to tam jenom cvaknu a jedu. Tady tu ještě navíc můžu vlastně napolohovat. To je jako u vajíčka ne úplně jako standardní věc. Takže oni by neměli být dlouho v té poloze. Tak, takže a spoustu vajíček vlastně se dá napolohovat, ale napolohuje se třeba jenom na kočáru. Protože já si vlastně to vajíčko vezmu a cvaknu si ho na podvoze kočárku, můžu si s tím dojít k doktorovi na nákup a tak. No ale tady to můžu třeba napolohovat i v tom autě. To je super. Ale Matěj, to musíš. Jo, to musíš zasunout a pak. Teda musím říct, že v tady té době si pořizovat miminko, tak to ještě jde, to je to nejjednodušší, ale potom tu správnou výbavu v době miliardy možností je opravdu docela záhul. Já si myslím, že jsme předvybrali úplně skvěle a vybrali. A asi si bude muset maminka sem ještě zajít sama, aby sama uznala za vhodný a i s tím miminkem, vlastně i s Julčou. Renato, strašně moc děkujeme. Já vůbec jsem netušila, co všechno existuje. A těším se, až budu babičkou já, ale doufám, že to bude třeba za 15 let aspoň. Jste nám nějak pomohli, doufáme, že jsme nám dali nějaký nápady. Pište nám komentáře, co si o tom myslíte. Bez čeho nemůžete být vy, naopak, co si myslíte, že je už až moc. Těšíme se na vaše zprávy. Já si beru Karla a odcházím. Renato, moc si těšila. Taky. Mějte se. Čau.